Při příjezdu do Panenského Týnce nás zaujme barokní kopule kostela svatého Jiří. Tady ten kostel vlastně vznikl přibližně ve stejné době jako klášter a představuje určitou mužskou polaritu. Protože zatímco klášter byl zasvěcený Panně Marii, tak tady ten kostel je zasvěcený svatému Jiří. O na těch nejmagičtějších místech můžeme někdy najít vedle sebe prostě kostel jednak zasvěcený nějakému mužskému božstvu nebo světci a na druhou stranu hned vedle nebo poblíž kostel zasvěcený ženě, světici, v tomto případě Panně Marii. O Panenském Týnci jste mnozí z vás už slyšeli, protože je to místo, které má takovou pověst nejvíce energetického bodu v celých středních Čechách a jsou někteří léčitelé, kteří doporučují jeho energii jako vůbec nejléčivější jako v celých Čechách. To místo skutečně umí hodně věcí, umí srovnat auru člověka, umí doplnit chybějící energii, umí zharmonizovat. A my se dneska na ta místa podíváme a ukážeme si, kam si případně stoupnout a co se na tomto místě dá udělat. Při příchodu do klášterního areálu procházíme gotickou branou. Ta brána nasvědčuje, že ji nepostavili nějací běžní místní kameníci, ale ta bohatost toho vstupu, toho vstupního portálu ukazuje nebo prozrazuje, že ji stavěla parléřovská huť. To znamená stavební skupina Petra Parléře, který stavěl i Pražskou katedrálu. Takže jednalo se o velice kvalitní gotiku, v podstatě dá se říct špičkovou gotiku i z evropského pohledu. A zdá se, že Petr Parléř si tady ten kostel vzal jako určitý melouch. Prostě stavěl katedrálu a ještě ve volných chvílích stavěl i tady tento kostel. Ta brána je důležitá z určitého právě energetického pohledu. Pokud vcházíme dovnitř, tak je právě tady v těchto místech jaksi dobré pozdravit ducha místa a asi požádat o vstup. Nevím o žádném případu, že by někomu byl ten vstup odepřen, že by se dozvěděl, že sem nesmí. Nicméně je to určitá etiketa práce s posvátnými místy. Pokud včas nepožádáme o vstup, tak to místo nám potom třeba neukáže úplně všechno, co by nám ukázat mohlo. Je tady ještě jedna zajímavost. Když se podíváte, tak tady jsou takové vrypy v těch kamenech. Kde se tady ty vrypy dostaly? Nebo proč tady jsou? Existuje takové profání vysvětlení, že se sem chodili na ten pískovec brousit nože. To je ale samozřejmě nesmysl. Sem si chodili lidé odlupovat písek z posvátného místa, který se potom používal pro výrobu letkvarů, případně různých náplní pro škapulíře a podobně. Ono totiž s tímhletím jevem se můžeme setkat i u některých jiných léčivých kostelů. Lidi chodili prostě oškrabovat ty zdi a ty krystálky toho pískovce si prostě odnášeli domů a používali je k různým magickým účelům. Není to možná jenom pověrečné, protože my víme, že ty krystálky v sobě vlastně mohou nést z části energie toho místa. Konec konců i dneska vlastně ty paměťová zařízení, která máme ve svých počítačích a mobilech, to jsou vlastně zase jenom krystaly, které jsou jenom upravené. Ale ta paměťová schopnost křemíku byla využívána už prostě v pradávných časech. Thank you.
někde tady v těchto místech je takový přípravný bod. Potom tady, jak stojí dámy, tak je vlastně hlavní bod, takový meditační. A pak je tady ještě třetí bod, který je někde tady. A tady to je takový bod vlastně, který to na závěr všechno jakoby dočistí. Takže ona ta tříbodová struktura silových míst se objevuje i v některých jiných českých kostelích. Například v kostele v Dolních Kounicích, který také nemá střechu, stejně jako tady v Panenském Týnci. A oni ty kostely bez té střechy mají takovou jako speciální atmosféru, speciální energii, připadají nám spíše trošku jako taková pohanská posvátná místa, protože my víme, že třeba Keltové a z části i Slované často ta svá posvátná místa nezastřešovali právě proto, aby viděli tu hvězdnou oblohu, aby viděli měsíc, slunce. Takže z toho pohledu ty kostely bez střechy působí takovým jako magickým dojmem. Z tohoto pohledu trošku lituju třeba toho, že asi nejznámější český kostel bez střechy v Neratově v Orlických horách tu střechu teď nedávno dostal. Samozřejmě ten kostel to pomohlo jakoby zachránit, ale zase z toho energetického pohledu ten kostel trošku ztratil z toho svého přírodního kouzla. Takže pojďme si to vyzkoušet, udělejte si nějakou frontu, na těch místech není zapotřebí stát dlouho, kolikrát stačí 30 vteřin prostě a potom jít zase na to další místo, nebo jak vám to třeba řekne. Ale v podstatě platí takové pravidlo v geomanci, že co nepřijde do 2 minut, tak už potom většinou nepřijde vůbec. To znamená, že pokud vám tam na tom místě nic nepřijde, nebo necítíte tam nic, tak nemá smysl se tam zdržovat dlouho a má smysl jít na nějaké jiné místo, které je pro vás třeba vhodnější a kde právě můžete pak něco třeba konkrétního cítit. Ona v podstatě energie všech těch bodů se potkává tady u této zdi. To znamená, že pokud je tady hodně lidí a nechce se vám stát frontu, tak si můžete přimáčknout k této zdi, ať už tady, nebo to funguje i tady v tomto místě a vlastně můžete energii všech těch bodů vlastně současně nacítit. Je ještě vždycky dobré, předtím, než člověk vlastně si na ta místa stoupne, tak je dobré jako požádat ducha místa o tu energii. Nepřijít tam s tím názorem, že teď tady něco dostanu, jako načerpám si, vyčerpám to místo a budu pádět pryč. Je vždycky dobré požádat. Ona to není samozřejmost, že tady něco dostaneme. Že? A dokonce někdy se doporučuje přinést tomu místu nějaký dárek. Tím dárkem mohou být třeba květiny z vaší zahrady nebo nějaké prostě plody z vaší zahrady. Může to být nějaký kamínek třeba z jiného posvátného místa, který sem přinesete. Mohou to být prostě kaštany, bukvice, žaludy, které jste přinesli z vašeho oblíbeného lesa. Může to být prostě nějaká přírodnina. Ti naši předkové často na tato posvátná místa nosili třeba i kohouty. Je známo, že do katedrály svatého Víta se prostě běžně nosili ještě do začátku 19. století zabití černí kohouti jako obětina svantovítovi neboli svatému Vítovi. Tak my dneska samozřejmě nic takového dělat nemusíme. Myslím, že naše dnešní silová místa rozhodně nevyžadují žádné oběti zvířat. To už je, myslím, jako překonaný koncept. Ale nějakou drobnost sem prostě přinést můžeme. Variantou může být i vzít vodu z pramene a třeba tomu místu obětovat trošku vody z pramene. Kostel v Panenském Týnci nebyl nikdy dostavěný, protože rodu Žerotínů, kteří ho založili, došly peníze. A ty trosky toho kostela ještě potom poškodili husiti, kteří vlastně tady táhli krajem a celé to městečko prostě dost poničili, z části vypálili. Takže ten kostel vlastně je troska
už od 14. století. To ale vůbec neubírá na jeho síle. Zajímavý je taky důvod, proč ho tady vlastně postavili. On totiž rod žerotínů, nebo ve středověku jim spíše říkali žirotínové, řešil velký problém a to byla neplodnost manželky jednoho z toho pokračovatelů toho rodu. A on odvezl svoji ženu ke svaté Anežce do Anežského kláštera v Praze. A svatá Anežka skutečně ji z té neplodnosti vyléčila a ona mu dala pokračovatele rodu. Tak on vlastně z radosti a vděčnosti přizval Klarisky z toho kláštera v Praze, tedy z Anežského kláštera, a tady jim postavil filiální klášter. A skutečně ten klášter se těm sestrám klariskám hodil. Vždycky, když bylo v Praze z nějakého důvodu neklidno, tak se sem přemístili právě do Panenského Týnce. Dokonce tady vlastně po 200 let žili v době, kdy byl vlastně po husitských válkách ten anežský klášter jako neobyvatelný. A teprve v 17. století se potom zpátky do toho anežského kláštera vrátili. S tím souvisí i pověst, že právě tady za námi v tomto kostele jsou v podzemí ukryty ostatky svaté Anežky. Ona má sice svůj hrob v anežském klášteře, ale průzkum ukázal, že její ostatky se tam nenacházejí. A právě existuje legenda, že v těch neklidných dobách ty sestry odvezly její ostatky sem a ukryly je tady. Nicméně psychotronici, kteří se touto otázkou zabývají, tak říkají, že to není pravda, že ty ostatky tady zřejmě byly jistý čas uloženy, ale pak se vrátily zpátky do toho hlavního kláštera v Praze. To byl trošku problém v situaci, kdy se uvažovalo, že bude svatá Anežka prohlášena za svatou, což, jak si možná někteří pamatujete, bylo v roce 1989. Protože aby mohla být prohlášena za svatou, tak je zapotřebí, aby byly zdokumentovány její zázraky. To nebyl problém, těch zázraků bylo spousta. Ale zároveň musel existovat nějaký její ostatek. A právě ten ostatek se nemohl najít, protože ty její ostatky jsou jakoby ztracené. Naštěstí v jednom italském kostele našli část jejího těla, takže vlastně ten ostatek potom byl k dispozici a ona mohla být prohlášena za svatou. Takže samozřejmě existuje i teorie, že vlastně i třeba duch svaté Anežky právě pomáhá povzbuzovat jako léčivý charakter tady toho místa. A opravdu citliví jedinci tady mohou cítit, že tady žijí v podstatě některé jeptišky. Objevují se tady jejich, tak řekněme, astrální pozůstatky, které skutečně jako to místo střeží, hlídají, aby ta jeho energie třeba nemohla být nějakým způsobem zneužitá. A když přijde někdo, kdo by mohl to místo nějak poškodit, tak tu energii toho místa vlastně jakoby uzavřou. A pak, když ten nehodný člověk odejde, tak zase to sem jakoby zpátky pustí naplno. Kdo to byly Klarisky? Byl to řád, který vycházel z řehole svaté Kláry, která žila v italském městě Assisi. A ona byla taky mimochodem kamarádkou nebo přítelkyní svatého Františka, který pro změnu založil řád františkánů. A ona byla revoluční, protože svatá Klára hlásala skutečnou chudobu. A to v době, kdy každý klášter musel mít kolem sebe řadu vesnic, které ho živily. A tady ty kláštery zasvěcené svaté Kláře, nebo založené svatou Klárou, prostě neměli programově žádný majetek, neměli žádné nevolníky, neměli prostě žádné pivovary, neměli žádné rybníky, ani lesy a byli živi pouze z darů
a z peněz, které jako věno přinesly ty dívky, které vlastně do toho kláštera vstupovaly. A tady ten koncept se osvědčil i u nás a Anežský klášter se stal brzy vlastně jedním z nejbohatších klášterů u nás, i přesto, že prostě nevlastnil žádné ty hospodářské provozy. Možná to bylo z části dané i tím, že svatá Anežka Česká byla vlastně dcerou krále. Tudíž ty dary se do toho kláštera v podstatě hrnuly sami. Ale i pomocí těch věn, protože tam odcházely mnohé šlechtické dcerky, které prostě měly připravené jako bohaté věno. A když se rozhodli, že teda nepůjdou nebo nebudou mít klasickou svatbu s mužem, ale pojmou za svého manžela Ježíše Krista, tak vlastně celé to věno vzali a věnovali tomu klášteru. Ono se doporučuje vlastně vycházet z toho kostela právě tady touhle s tou boční branou, která byla vlastně vyražená dodatečně. Nicméně prostě ten kostel je dobré si ještě obejít a je dobré se zdržet i v tom parku, protože ty stromy, co v něm jsou, tak rozhodně stojí za to. Nikdo by si moc netroufnul oškrabovat ty posvátné kousky toho pískovce zevnitř, protože to by bylo bráno jako poškozování kostela, tak je právě oškrabovali zvenčí. Nejlépe z té části, kam nebylo moc vidět, protože obecně to bylo jako ve středověku zakazováno. Bylo to bráno, že vlastně ten kostel se tím poškozuje. Takže tady z této části, kde to nebylo vidět jako od vesnice nebo od městečka, tak tady se to oškrabovalo vlastně nejvíc. Tak přátelé, a tady každý z těch stromů v podstatě je taková živá bytost, která umí nás něco naučit nebo nám něco vyléčit. A tady platí zásada, že by si každý měl najít strom, který ho přitáhne. To znamená, tady si každý vyberte v tom parku před kostelem strom, který se vám bude líbit a normálně ho požádejte, jestli můžete, a pak se na něj připlácněte. Jedno, jestli ze zadu nebo ze předu. Prostě tady ty stromy jsou zvyklí na návštěvníky, mají je rádi, takže si můžete prostě s tím stromem trošku popovídat. A oni tady ty stromy vlastně souvisí i s energií kostela. Takže on ten kostel, nebo respektive ty silové body v něm, stejně vyzařují v podstatě tu energii do takového jako oválu vlastně do celého tady toho parku, nebo do jeho velké části. To znamená, že pokud se tady propojíte s nějakým stromem, tak vlastně vám proudí i stejná energie, která se nachází uvnitř toho chrámu. V ideálním případě by měl být jeden člověk na jeden strom, protože tak dochází jako k největšímu energetickému vyladění, ale tím, že je nás dneska hodně, tak je pravděpodobné, že u každého stromu těch zájemců bude více. Ale ono to nevadí, i tak to funguje. Tady kolega Jiří Singer upozornil ještě na takovou zajímavost, že tady to místo nemá rádo, když se sem chodí s mobily, jako vůbec nabitými nějakými záznamovými zařízeními, že prostě, když sem přijdete prostě fakt s nabitým mobilem, foťákem a něčím, tak to elektrické pole tady těch baterií vlastně vám může trošku jako snížit ten zážitek z toho místa, protože ono to obecně platí, že já si třeba na některých místech, které mají jemnou energii, si sundávám i kvarcové hodinky, že jo? Abych prostě skutečně neměl na svém těle žádný zdroj nějakého elektromagnetického záření, protože pokud jsme u takhle jemné energie, jako je v Panenském Týnci, tak tam je opravdu dobré si to prostě vychutnat. Konec konců v létě není problém si na to místo i lehnout. A taky tady prostě najdete lidi, kteří na těch silových bodech opravdu leží a přijímají tu léčivou energii celým tělem. Konec konců dneska máme všichni tlusté zimní boty, takže i ty silné gumové podrážky nám trochu vlastně jako snižují příjem té energie. Takže nebojte se tam jít na boso, nebojte si tam lehnout, nebojte si tam udělat v podstatě, co chcete.
Jenom upozorňuji na to, že občas se může stát, že se v tom kostele zrovna odehrává svatba, či případně koncert, takže pokud se pojedete z větší dálky, tak je určitě lepší si ověřit, zda ten kostel je skutečně přístupný, protože pokud je třeba uvnitř svatba, tak samozřejmě není úplně vhodné tam provozovat nějaké energetické cvičení, válet se po zemi a tak podobně. Stojíme u pramene svatého Blažeje, který se nachází vlastně dole, asi kilometr pod tím kostelem v Panenském Týnci. Tady to místo je velmi důležité, protože poutníci, kteří sem přicházeli od Slaného, od Mělníka i od Prahy, se v těchto místech občerstvovali a očišťovali u posvátného pramene. A teprve nabírali si zde vodu, kterou potom přinášeli nahoru. A teprve pak je čekalo to závěrečné kilometrové stoupání ke kostelu. Tento pramen bohužel v dnešní době není přístupný, protože se nachází jaksi na soukromém pozemku. Nicméně ze silnice, kde teď stojíme, si vlastně můžeme celou tu dispozici tady tohoto posvátného místa poměrně dobře prohlédnout. Ten pramen je zasvěcený svatému Blažejovi, což třeba v ruštině se svatý Blažej řekne svatý Vlasij a je považován za takového nástupníka slovanského boha Velese. Slovanský bůh Veles právě byl bohem podsvětí, není náhoda, že třeba dneska ten svatý Blažej je ochráncem dobytka. Protože vlastně i ten dobytek byl i u těch starých Slovanů právě zasvěcený tomu svatému Blažejovi, Vlasijovi, případně Velesovi. I tady ten pramen býval využíván pro léčbu krčních chorob. Takže kdo měl problém s hlasem, s krčími mandlemi nebo s krční páteří, tak se šel léčit sem na toto místo. Bohužel dneska ta léčivá voda z pramene jako vytéká tak jako nevyužitě, ale prostě je to realita. Nad pramenem byl postavený v baroku poutní kostelík. Ten není příliš energeticky zajímavý a je možné se do něj čas od času dostat. Někdy tam probíhají mše. Důležitá je ještě jedna věc. Tady ten pramen je tady právě už jako posvátný uctíván od předkřesťanských časů. Stejně tak ten okrsek nahoře u kostela využívali 100% Keltové, protože se tam našly nějaké nálezy keltské keramiky, i když tam vlastně nebyl dělaný nikde nějaký systematický archeologický průzkum. Takže zdá se, že tady to místo je prostě považováno za posvátné už 2500 let. A my víme, že i Keltové vlastně vždycky šli nejdříve k pramenu a potom až nahoru na tu hlavní svatyni. Tak tu stejnou dispozici máme i tady a vlastně to křesťanství jí potom vlastně později vzalo, využilo a funguje to vlastně stejně. Ta energie je tady univerzální, jde prostě napříč náboženstvími a na své si tady přijde ať už příznivce Keltů, nebo příznivce Slovanů, nebo třeba příznivce křesťanství, každý tady dostane to svoje. Dostane velkou zásilku energie, která ho prostě může na poměrně dlouho dostat do lepší kondice, ať už psychické, tak i fyzické.
Nacházíme se v centru obce Žerotín, dříve nazývané též Žirotín. Je to sídlo šlechtického rodu Žerotínů. Je důležité si neplést české Žerotíny s moravskými Žerotíny. Ten moravský rod Žerotínů byl slavnější. Pochází z něho prostě řada významných osobností. Tady tento rod českých Žerotínů, nebo též Žerotínů, byl méně významný. Jednalo se prostě o lokální šlechtu tady na Lounsku a Slánsku, ale pro nás je důležitá právě v tom, že založila ten klášter v Panenském Týnci, že to je jejich dílo. V centru obce najdeme zajímavou kapličku, která je vlastně obklopená čtyřmi stromy a je to vlastně takový energetický bod. Hned za kaplí se nachází jeden z nejméně známých českých hradů, hrad Žerotín, ze kterého se dochovalo mohutné valové opevnění, na které se teď půjdeme podívat. Středověký hrad Žerotín byl založený na mírném návrší, takže vlastně ten okolní terén mu neposkytoval příliš dobré obranné podmínky. Proto ten hrad musel být obklopený vlastně systémem valů, které bránili nepříteli, aby ho dobil. Ty valy se nám tady dochovaly dodnes. Patří mezi skutečně jako nejmohutnější hradní valy v Čechách a my si je teď projdeme a skončíme vlastně u zbytků kamenné věže, kde budeme pokračovat. Z poměrně rozsáhlého hradu Žerotín toho dneska moc nezbylo. Máme tady hodně těch terénních pozůstatků, těch mohutných valů, ale samotné zdivo využili vesničané vlastně po opuštění toho hradu k tomu, aby si z toho postavili svoje domy. Takže tady zůstaly v podstatě pozůstatky jenom dvou takových jaksi kamenných sloupů, které mohou dávat přibližnou představu o rozsahu toho hradu, který vlastně zaujímal celé tady to vnitřní nádvoří. Na to, jak ten hrad vypadal, se potom půjdeme podívat. Tady ještě o kus dál je taková cedule, na které je ten hrad vlastně zobrazený v době té své největší slávy. Každopádně, co je důležité, existuje legenda, že tady ten hrad je propojený s tím klášterem v Panenském Týnci podzemní chodbou. Což může se zakládat na pravdě, protože, jak jsme si říkali, tak právě pánové z tohoto hradu založili klášter v Panenském Týnci. Existuje tam i energetická vazba, která vlastně obě ta místa propojuje. To místo má takového speciálního genia loci tady. Neznám v Čechách vlastně něco podobného, aby jako v podstatě v centru obce se dochoval takovýhle systém prostě něčeho středověkého. Ono v podstatě ten hrad potom sloužil takovým trošku potupným způsobem. Zřídili tady sušárnu švestek a osázeli ho ovocnými stromy. Možná i díky tomu se zachoval. Ono totiž těch hradů v Čechách bývalo podobných vícero, ale řada z nich potom byla jako zasypaná, ty příkopy byly zarovnaný, vzniklo to na nich nějaký pole nebo něco dalšího, ale tady v tomto případě asi tím, že to okolí nabízí dostatek jiné úrodné půdy, tak prostě se nikomu nechtělo tady ty mohutné valy nějakým způsobem zavážet, takže zůstaly vlastně v takové pozoruhodné středověké podobě dochované dodnes. Takže pokud pojedete do Panenského Týnce, tak rozhodně tu kilometrovou zajížďku do Žerotína velice doporučuji. Tady kousek odsud je vesnice Klobuky, nad kterou najdete největší český menhir, zvaný Kamenný pastýř.
čtyřmetrový kámen, který jako rozhodně stojí za pozornost, byť vlastně úplně bezprostředně s tím Panenským Týncem jakoby nesouvisí. Tady ten kámen odkazuje prostě do starší vrstvy, zřejmě do doby eneolitu neboli mladší doby kamenné, kdy ty naši předkové stavěli právě takovéhle kameny především proto, aby zvýšili úrodnost okolních polí. Říká se, že i tady to pole, které je kolem, patří prostě mezi velmi úrodné. Těch kamenů bylo po české krajině mnoho, většina z nich se ztratila, tady ten naštěstí zůstal. Existuje k tomu pověst, že ten kámen se jmenoval Skamenělý pastýř a měl kolem sebe stádo. To znamená 12 malých kamínků jakoby skamenělých ovcí. Což může být právě pozůstatek nějakého toho pohanského nebo předkřesťanského kamenného kruhu, kde bývalo časté, že bylo prostě 13 kamenů, protože 13 je tady pro ty staré národy posvátné číslo. Zatímco my jsme si z něho udělali číslo jako negativní, nebo prostě, ale těch 13 bylo vždycky v pohodě, takže ten 13. kámen uprostřed byl největší a kolem něho bylo 12 menších kamenů. Stejnou konfiguraci třeba známe z kopce zvaného Klepec, kde je taky prostě velký přirozený kámen a taky dříve byl obklopený těmi malými kameny, jenomže tady ty malý kameny se samozřejmě lidem hodili do zahrad a základů domů, takže prostě tady ty malý kameny byly ukradený. Zatímco tady kamenného pastýře není tak snadné odnést, takže proto zůstal vlastně na místě. Je to skvělé, protože i na starých mapách vlastně máme tady ten kámen zakreslený. Takže podle všeho se skutečně jedná o jeden z těch menhirů v tom autentickém původním umístění. Dneska najdeme v české krajině mnoho jiných kamenů, ale řada z nich je postavená třeba nově, uměle, nebo byly dlouhá léta povalené a potom je zase někdo třeba postavil. Ale tady pastýř v podstatě na tom místě nějakým způsobem stojí v podstatě odakživa. Také se v minulosti povedlo ho nějakému traktoristovi povalit nebo tak, ale to už se dneska nestane, protože ten kámen je právě obklopený takovými dřevěnými kůly. Mimochodem podobnými dřevěnými kůly vyznačovali svoje svatyně právě staří Slované. Takže to místo je tady upravené velice hezky a velice citlivě. Na druhou stranu ten kámen už je tak jakoby trošku profláknutý mezi českými turisty, takže sem jezdí často i lidé, kteří prostě u toho kamene dělají i ošklivé věci, vyrývají na něj různé runy a podobně. Takže ten kámen taky samozřejmě už taky leco zkusil, leco zažil. Každopádně nejlepší je jen tak u něj prostě postát a nechat si o něj něco vyprávět. Tady ten kámen patří mezi opravdu ty vyprávěcí, který prostě rád tomu poutníkovi, který k němu dojde, slušně pozdraví a slušně požádá, tak mu rád povypráví nějaký příběh, ať už z toho, co se tady dělo v okolí, nebo dokáže i vyprávět jako třeba naše individuální nějaké vzkazy, které prostě pro nás jako může mít, protože tady ty velké kameny mají prostě svoji silnou inteligenci, a můžeme je používat jako určitý kanál právě k tomu, abychom se napojili prostě na nějaký jako širší energetické pole.